Milé sestry, vážení bratři, tento bod je vždy standardním bodem každého našeho sjezdu a budeme se bavit o tom, jak dál do dalšího sjezdu. Já si tedy dovolím vykopnout ten míč svými několika myšlenkami a větami. Dostal jsem totiž 40 minut na to, abych vás seznámil s dalším směřováním strany. Domnívám se, že je to příliš velká doba, abych vás tady oblažoval svými myšlenkami a určitě bude zajímavější diskuze. V zásadě si mohu vystačit s jednou jedinou větou, co budeme dělat do dalšího sjezdu, pokud nebudou předčasné volby. No, budeme dál plnit svoje sliby. Budeme dál plnit svůj program. Jak už to zaznělo včera, máme 80% programových priorit v programovém prohlášení vlády. Z nich už je 50% splněno. Tak teď ještě budeme plnit těch dalších 50%. K tomu je třeba samozřejmě nejenom udržet vládu, ale i plnit všechny dohody, které jsme udělali. A proto musím ocenit i včerejší projev předsedy sociální demokracie, který na to poukázal, že dohody se musí plnit a že na tom velmi záleží. My potřebujeme pro plnění našich slibů tři věci. Mít ten obsah, který máme díky našemu programu, mít i tu formu, to znamená, aby se plnily všechny dohody, a samozřejmě i srozumitelnost, aby vlastně občané České republiky věděli, co chceme a jak toho chceme dosáhnout. Máme tady tři zásadní oblasti. Tou první je bezpochyby zahraniční politika, otázka lidských práv. V podstatě v koalici jsme jediní, kteří se systematicky k této oblasti vyjadřujeme, a jsem přesvědčen, že i co se týká evropské politiky, i vzhledem k tomu, že Ondřej Benešík a Václav Hampl jsou předsedové evropských výborů v parlamentu, tak máme nejenom kompetenci, ale možnost významně do tohoto odvětví zasahovat. Další je ekonomika. Ano, do ekonomiky totiž patří jak děti a rodiny, patří do ekonomiky vzdělání, patří do ní daně a patří do ní kvalitní státní správa. To všechno má ekonomické dopady. Demografický deficit má obrovský národohospodářský dopad v řádech stovek miliard korun. Každý rok, krok za krokem. Za posledních 20 let se narodilo o milion dětí méně, než potřebuje zdravý demografický profil společnosti. A proto i naše propopulační politika znamená ne to, že budeme uplácet lidi, aby měli děti, ale ti, kteří děti mohou a chtějí mít, tak jim nebudeme v tom bránit, obzvláště těm, kteří chodí do práce. Pracujícím rodičům budeme nadále se snažit vytvářet podmínky pro to, aby jim co nejvíce peněz zůstalo v kapse, abychom je nezdanili a pak jen některým nebo těm, kteří do práce nechodí a chodit nechtějí, zase dávali dávky. Třetí je otázka sociálních věcí. Ať už to jsou seniori, jsem rád, že se podařilo valorizovat penze. Jsem rád, že seniori mohou počítat s tím, že KDU-ČSL na ně rozhodně nezapomíná. V tomto smyslu je velmi ale také důležitá reforma našeho důchodového systému a jsem velmi rád, že Potůčková komise podstatnou část našeho návrhu důchodové reformy, který jsme už vypracovali před několika lety a nepletuli se od roku 2011, visí na našich webových stránkách. Udělali jsme petici, kterou jsme poukazovali na nespravedlnost a nesprávnost důchodové reformy, kterou prosazoval ministr Drábek, také tak dopadla, tak jsem přesvědčen, že tento náš návrh je dlouhodobé řešení pro Českou republiku. Kromě tradičních hodnot, jako jsou podpora rodin a zemědělství, venkov, bez pochyby máme před sebou i téma, které budu muset ještě lépe vysvětlovat především já sám, a to je otázka výzkumu, vývoje, inovací. Česká republika neoplývá příliš surovinami, některé už si dokonce stihla vyčerpat a vytěžit. Nejsme tedy
tou zemí, která by mohla žít jenom z nich. Turismus je určitě velmi důležitý a jak říkal Dan Herman, ten citát Pavla Tigrida, že památky jsou naše moře, ale i to nás neuživí. Je potřeba si uvědomit, že Česká republika je nejprůmyslovější zemí v Evropské unii a průmysl nás z podstatné části v České republice živí. A k tomu potřebujeme to, abychom nebyli těmi montovnami. Ono to tak úplně není. U nás je velké množství skutečných lídrů na trhu a těch, kteří skutečně jsou na špičce. Na druhou stranu to je potřeba udržet a naopak posílit, abychom nikoli pouze vyráběli to, co nám němečtí inženýři dodají, ale abychom vyráběli to, co naši inženýři vymyslí a dodávali finální výrobky. Obdobně to ale může být i v zemědělství, v dřevozpracujícím průmyslu. Obdobně to může být v dalších segmentech našeho národního hospodářství. A k tomu potřebujeme, aby se u nás věda a výzkum podporovala, aby byla samozřejmě efektivní. A my teď plánujeme udělat změnu v systému, tak aby byl daleko efektivnější, jednodušší a výkonnější. K tomu patří samozřejmě vzdělání, a to se týká mladých lidí. To vzdělání začíná samozřejmě už u předškoláku, buď výchovou v rodině nebo v mateřských školkách, přes základní a střední školy. Kvalita našeho školství je samozřejmě zásadně dána kvalitou našich pedagogů a kvalita pedagogů je otázka jejich ocenění, tak abychom získali skutečně kvalitní učitele, protože žádná interaktivní tabule a iPad ve škole děti nic nenaučí. Důležití jsou učitelé. Jejich celospolečenská prestiž pořád zůstává mezi lidmi zachována, ale jejich ohodnocení pořád pokulhává za civilizovanou Evropou. Stejně tak je důležité, aby mladí věděli, že budou studovat školy, které jim zajistí zaměstnání. Problém mezi českým a čínským, nebo chcete-li mezi evropským a asijským studentem je v tom, že ti asijští studují to, co je bude dobře živit. Ti naši to, co je baví. A vzdělání by nemělo být jenom o tom dělat, co vás baví, ale také to, co vás dobře bude živit. A samozřejmě to je i velké téma, především pro krajské školství, protože v krajských školách se vlastně připravují lidé buď přímo na zaměstnání, nebo na další studium. A to bude určitě i velké téma krajských voleb, protože situace ve středním školství není vůbec jednoduchá, je velmi složitá. Pokud chcete zrušit nebo sloušit nějakou školu, tak všichni říkají, ano, my to chápeme, protože je tady mnohonásobně větší kapacita, než kolik je dětí, ale tu naši to nerušte, protože tam studoval vicepremiér, má spádovost nebo je tradiční. To je skutečně velký politický problém, ale nelze ho do nekonečna odkládat. Stejně tak musíme mladé povzbudit k tomu, aby se nebáli studovat obory, které třeba nejsou v současné době příliš populární, ale jsou potřeba. Určitě nebudeme moci jít cestou nějakých umístěnek nebo podobně, ale měli bychom mladým vysvětlovat, že jsou tady obory, v kterých si vydělají daleko více než v těch oborech jiných, ale také, které jsou daleko zábavnější, že pracovat v průmyslu už neznamená být v umaštěných monterkách a koupat ruce v nějakých emulzích. Tyto doby jsou pryč a dneska výpočetní technika je prostoupena všemi průmyslovými odvětvími. Druhým tématem jsou bez pochyby lidé práce, živnostníci, jsou to malé a střední podniky. Německá ekonomika je právě proto tak stabilní, že většina zaměstnanců je zaměstnána na malých a středních podnicích, u nás to je naopak. A jsou stabilnější, pokud dojde k jejich krachu, tak se s tím samozřejmě společnost i region i stát vyrovnává daleko jednodušší. Jsou to přirozené struktury v jednotlivých regionech. My jsme pořád přesvědčeni, že nemá smysl a je pouhou administrativní zátěží to, aby živnostníci, kteří v podstatě už nyní díky paušálům a dalším odvodům neplatí a tudíž nemohou ani šidit na daních, tak aby se na ně vztahovala elektronická evidence tržeb. Stejně tak tady pořád zůstává nespravedlnost v tom, že
mohou odečíst auto, ale děti, jako by se jich netýkaly. A to chceme také změnit, bohužel koaliční partneři na to pořád neslyší, ale budeme se jim snažit trpělivě a systematicky vysvětlovat, že to je nespravedlivé. Jde téměř o milion lidí a je to milion lidí, kteří skutečně pracovat chtějí, kteří mají bez pochyby odpovědnost sami za sebe. Na druhou stranu, oni také nejedou jenom na sebe, mají svoje rodiny a proto je potřeba najít srozumitelnou a spravedlivou koncepci, která je nezničí, která je nevymaže, ale která zároveň nastaví elementární spravedlnost mezi zaměstnanci a živnostníky. Co se týká formy, o které jsem hovořil, pak je to trvání na dohod, které jsme uzavřeli. KDU-ČSL není komfortní se všemi věcmi, které se dohodly na koaličních půdorysu, ale to je cena za to, že můžeme prosazovat svoje priority. Ale když jsme se dohodli, tak to platí. Když jsme si na to dali roku, tak to platí. Když jsme to podepsali, tak to platí. V okamžiku, kdy se dohodneme jinak, jsme přístupní ke změnám. Ale musí to být souhlas všech tří partnerů. Zároveň odmítáme některé věci řešit přes média. Někteří novináři nám vyčítají, že jsme málo agresivní, že jsme málo aktivní, že jsme málo vidět v těch půtkách. Já si myslím, že důležitý je výsledek. Důležité je to, jak pracujeme. A ne vystřelit něco do médií, abychom byli zajímaví. Ano, je to možná úsporný a pro někoho nudný styl, ale já si myslím, že je odpovědný a poctivý. Že se nevyčerpáváme hádkami jen proto, abychom byli v televizi. Že se nevyčerpáváme překvapováním našich koaličních partnerů věcmi, které jsme jim předtím jaksi zapomněli nebo nestihli říct. Že se nevyčerpáváme s pochybňováním toho, co jsme se dohodli právě přes média. Ano, můžeme diskutovat, můžeme se bavit o určitých změnách, o některých upřesněních, ale vždy to musí být otázka dohody a ne vytvářením mediálního prostoru. Co se samozřejmě v našem působení může zdát jako věčný osud, a to je být jazyček na vahách, toho jsme se doufám zbavili. Já jsem vždycky říkal a myslím si, že za celou naší stranu, že nechceme být jazyčkem na vahách. Že my máme vlastní program a nechceme realizovat, nejsme v politice proto, abychom realizovali program jiných stran, ale svůj. A chtěl bych poděkovat všem těm, kteří vyjednávali naše stanoviska do koaliční smlouvy. Byli to všichni ti zkušení od Zuzany Rojtové, Romana Linka, Standy Juránka, Jana Kasala. Všichni tito zkušení nám velmi pomohli. A samozřejmě nejenom ti, kteří byli v naší straně, ale i odborníci, kteří nám pomáhali, jako byl Ivan Filip. Moc si toho vážím, protože i díky jejich zkušenosti a vyjednávacímu talentu se podařilo tohle všechno prosadit. A bylo to jednáním, nebylo to žádnými mediálními přestřelkami. My musíme si uvědomit, že ne každý vždycky chce hrát fér, že ne vždycky každý to myslí dobře. My to tak nějak pořád předpokládáme, že mezi slušnými lidmi se některé věci nedělají a jsme pořád a pořád přesvědčováni, že prostě se některé věci pořád a pořád dějí. Takže musíme si na to dávat pozor, nenechat se zaplést do některých kliček, které se občas udělají, tak, abychom se nestali oběťmi nějakých dobře promyšlených tahů, v kterých potom nevypadáme úplně dobře. No a to třetí je srozumitelnost. Ta srozumitelnost spočívá v tom, že musíme držet jasný názor, že musíme náš názor mít podložený fakty, tvrdými daty. Pokud u EET o něčem nejsme přesvědčeni, tak si myslíme, že změna má být vždycky k lepšímu a že má být dobře promyšlená. Všichni určitě chceme, aby došlo k elektronizaci sociálních sféry, zdravotnictví, veřejné správy. Ale nesmí to skončit jako IZIP, S-karta nebo registry, které padaly každý den. To znamená,
ano, pojďme na tom pracovat, pojďme se o tom bavit, ale musí být jasné, že je to ve prospěch občanů, že to bude fungovat. Já jsem přesvědčen, že tak, jako se nám podařilo jasným stanoviskem zvýšit si prestiž v otázce například situace na Ukrajině, takže tak to musíme postupovat i dál. Jak to říká Marián, opustit ono jednoznačné lidovecké možná. Ono ano, ne, samozřejmě nelze použít vždy. Svět není černobílý, má spoustu různých odstínů šedi. Na druhou stranu stanovisko, které je jasné, je srozumitelné. Poslední úkol, který nás čeká a který je v podstatě tou největší bariérou pro další volitelnost KDU-ČSL, je zbavit se nálepky klerikální strany křesťanské v tom smyslu, že je to strana pouze křesťanů, pouze pro křesťany. Já jsem přesvědčen, že se nám to podařilo z velké části. Naše voličské portfolio je daleko pestřejší než před mnoha lety. Nás volí desítky procent bezvěrců, ale pořád to ještě není využití kapacity tak, jak bychom si představovali. My chceme, aby věřící lidé věděli, že nás mají zastánce, že máme stejné hodnoty. Ale zároveň chceme, aby si lidé uvědomili, že jsou to univerzální hodnoty, které platí pro každého slušného člověka a že jsme jim otevřeni a že i když nemají dar víry, takže KDU-ČSL je správnou volbou pro ně, protože jsme politická strana a nejsme odnož žádné náboženské skupiny nebo církve. Jsem přesvědčen, že se nám musí podařit v následujících 2 letech ukázat veřejnosti, že se měníme, že se modernizujeme a že chceme modernizovat i Českou republiku. Ale opakuji, modernizace, změna vždycky musí být k lepšímu. A to je potřeba si vždycky uvědomit, že jsou neustále a stále platné hodnoty, které nebudeme opouštět, ale budeme určitě jejich výklad a použití v praktickém životě znovu a znovu promýšlet a znovu interpretovat. Poctivě, s plnou zodpovědností. Stejně tak v dalším našem směřování je určitě důležité, abychom vysvětlovali, že být konzervativní neznamená být nemoderní. Že hodnoty, které máme, jak mi napsal jeden bratr a rád to používám, jsou moderní už 2000 let. Záleží jenom na nás, jak se nám podaří toto všechno vysvětlit, bojovat s klišé, které tady jsou, protože spousta lidí nás nevolí proto, že si myslí, že jsme takoví, jaký v podstatě vůbec nejsme. Takže nám vyčítají něco, co vůbec není pravda. A to je paradoxem a to je i výzvou pro nás. Máme to tady shrnout. My plníme sliby a musíme je plnit dále. Obsahem politiky je nabízet řešení, mít politický program, který vychází z hodnot. Je to nutná podmínka. Není však jenom jediná, není postačující, protože je důležité mít také formu. Záleží, kdo politiku dělá, zda má důvěryhodnost a jak ji realizuje. Zda je důvěryhodná a zda má skutečně dopady, které slibuje. Populismus není náš styl. A nakonec ve skutečnosti v první řadě lidé volí ty, kterým rozumí, kteří dokáží někdy velmi složité a těžko vysvětlitelné věci a poměrně složitou odbornou záležitost vysvětlit jednoduše, srozumitelně. A to je určitě i naše velká výzva, abychom to dokázali. Nespějme tedy na vavřínech, neutěšejme se tím, že už jsme vlastně splnili a že jsme jediní správní. Máme totiž mnoho chyb, máme mnoho nedostatků, máme mnoho handicapů a je potřeba s nimi bojovat. Buďme tedy skutečně sebevědomí, ale pokorní, buďme rozhodní, nebuďme agresivní, buďme připraveni pracovat maximálně pro Českou republiku a její občany. Jsem přesvědčen, že KDU-ČSL
je v podstatně lepší formě než mnoho jiných politických subjektů. Ale pořád máme ještě co dělat. Jak říká Jan Kasal, někdy situace ve straně se jeví daleko lepší, než ve skutečnosti je. Mně se to líbí, protože to dává velkou šanci k tomu, abychom si uvědomili, že ještě máme co zlepšovat, máme na čem pracovat. Pro nás je bezpochyby velmi důležité, abychom dokázali vnitrostranickou strukturu renovovat, zmodernizovat, abychom dokázali doplnit ty zdecimované stavy, ale zároveň změnit i formu tak, aby byla moderní a efektivní. A stejně tak jsem rád, že se nám daří podstatně zlepšovat komunikaci, že programová rada zavedla dotazník, to považuji za velmi, velmi užitečnou věc a jsem velmi rád, že v tomto okamžiku můžeme říct, že jsme vykročili správnou cestou. Bratři a sestry, doufám, že můj příspěvek vyvolá diskusi a každopádně se na ní těším. Zároveň mi dovolte, abych uvítal Petra Pitharta a abych se z tohoto místa s vámi na chvíli rozloučil. Zdař Bůh. Děkujeme bratru předsedovi. Vítáme Petra Pitharta a s ním místopředsedkyni Senátu Miluši Horskou. Dobrý den.